Takže my vás zdravíme u tohoto nového videa. Teď jsem tady dneska s Ocelotínkou. Pozdrav. Dobrý den. A s Ocelotem nemluvím. A dneska tady budeme hrát moji mapu. Protože nepraštil do oka. Moč. Takže tak. Jo. Jsme tady na věži, která se zhroutila. Máme tady žebřík a krávu. Tu krávu si asi zabijeme. A máme vedle barikádu. Čekat. To jí peru. Hele, ta kráva zdrhla přes tu barikádu. To je tím, že jsem jí fláknul. Máme tady nějaký cobblestonek. To si uložíme i tyčky. My jsme to museli nahrát dvakrát. A no, musíme všechny věci dát do truhly nazpátek. Teď natáčíme video po druhé, protože to první se nám nepovedlo. Nevím proč, ale... Ježiš. Protože jsme vůbec Natáčeli. A je to přendání z game modu blbne, když natáčím. Já si to nechat stišený. Tak. Šípy. Luk. Ovce, mlč. Ty ovečko. Já tě asi zabiju. Hej. Ocelotínko, máme vlnu. 2 vlny. Jsem ve vězení. Skoro. Jsem spadnul do vězení. Hele, tady nějaký strom. Ježiši, co to je za strom? Bože. Hele. Ocelotínko, máme tady další šípy a brnění. Ocelotínko, máme brnění. Šedý. Pane Ocelote, proč si nepostavíme věž? A škoda, nemáme kalhotky. Vidíte, jak vypadáme? Přímo unikátně. Paní Ocelotínko, koukněte, máme 2 vlny. Pak zabijeme tuhle druhou ovce a budeme mít víc vlny. Akorát, že potřebujeme krumpáč, aby jsme se k ní dokopali přes ty mříže. Zákeřné mříže. Že jo? Tady máme vlčka. Ahoj, vlčku. Ježiši Maria, vidíte, jak je to tady zbourané? Ježiš, tady je to ještě zarostlý nějakým hnusem, fuj. To musíme zbourat a nahradit tom hladkým kamenem. Teď se... A musíme to... Promiňte, něco se vám děje, střihnuto. Takže jsme zpátky, už se to záhadně odseklo, což je pro nás super a pro vás asi taky. A vykopeme si truhličky. A nebo ne. Musíme získat dřevo. Tady máme taky barikádu někde. Jsem postavil. Jo, tady. Už neprojdu. Já. Tamhle máme styky. Proč teda nepostavíme věž? Tady máme styky. Ne, my zůstaneme v mapě. Nebudeme chodit mimo. Ať jsme neporušili pravidla. Ale myslím v mapě, proč si nepostavíme věž? Tak jo, bude nám hlídat. A dáme tam lávu, kterou můžeme pustit, aby vytekla, když tam bude hodně nepřátel. Že ano? Ano. Ovce. Slyšel jsem další ovci. Vy jste ji asi také slyšeli. Ne, nedávej to na hlas. Dobrý.
Nenech to tak. Takhle je to dobrý. Takže my tady kopeme stromeček, kterýho to asi bolelo, ale nevím jak moc. Tady ten levitující stromeček, ten asi vykopu. To je bláznivý stromeček. Ocelotínko, pojď se podívat na ten blbej stromeček škaredej. Tady v nebi levituje. Tady levituje. Paní Ocelotínko, nám tady levituje strom. No nic. Hopla. Tady je zničené sklo. Tak vytvoříme si dřevo a s tím i první nástroje, které budou na obsah kamenné. Uděláme si crafting table. Tak, kolik máme minutek? 6 minutek. Pane bože, to je už docela hodně minutek. Ocelotínko, máme 6 minutek natáčení, musíme přidat, aby jsme toho dneska stihli co nejvíc. Budu se častěji koukat. Asi každou vteřinu. Ne každou vteřinu, to si dělám srandu. A kde se zabydlíme? Ve věznici anebo v baráku s dírou? Tak jo. Ale ten barák má alespoň dveře. A má i padací vchod. Tou dírou. Ukraftíme si první nástroje. Krumpáč. A meč si uděláme pak. Uděláme si krumpáč a meč. Tak. Ocelotínko, dělám si krumpáč a teď si budu dělat meč. A oboje dvoje kamenný. Jsme asi v době kamenný, že tady máme tolik kamenů. Paní Ocelotínky, my máme tolik kamení, že jsme asi v době kamenný. Hele, mě už ubil jeden hunger bar. 7 minutek. Ne, 8. Za chvíli budeme muset končit. Možná, že teď za malinkou chviličku. Takže dneska jsme asi udělali pokrok v této mapě. Ocelotínko, pojď sem. Takže tímto dílem bychom se s vámi pro dnešek rozloučili a čau, čau.